V následujících minutách zapomeňte na automobilové novinky. Chtěli jsme vám natočit zákulisí světové rally. Tyhle ty tři magické kartičky mě opravňují ke vstupu úplně všude, snad jenom ne do dámských sprch. Ukážeme, jak je postaráno o jezdce, o auta a vůbec ukážeme vám tu bláznivou velkou show kolem rally. Navštívili jsme v této sezóně hned dvě. Rally Deutschland a pak britskou rally. Hlavně v Německu to hraničilo s festivalem. Přes den všude kolem řvou motory. Ve volných pauzách je tu každého stánku postaven pořádný sound systém a žije to tady neskutečným způsobem. A těch vrtulníků víc než aut. Ono stihnout všechny RZ-ty nemá jiné řešení. Soutěžní týmy samozřejmě myslí na své fanoušky a ve stáncích jim nabízejí oblečení, ale i modely, včetně těch historických. Kdo není modýlkář, může hupsnout do simulátoru a ukázat, že i on může být Ožije nebo Chris Meek. Abych neprošvihl žádný důležitý moment, tak mě o výsledcích jednotlivých RZ informuje SMS-ka. Rozhodně levnější než lítat vrtulníkem. Dva dny mi stačily k tomu, abych si opět uvědomil, že rally je sport pro ty nejtvrdší a nejotrlejší chlapy. Je to taková zabijácká zábava. Každý jsme nějaký. Právě se nacházíme v Mediazóně, kam po ukončeném soutěžním dnu najíždějí všechny auta. A tady máme jedinečnou příležitost udělat rozhovory s piloty. Věnovat se budeme týmu Volkswagen. Jehož jezdci během sezóny ostatní doslova rozsekali na nudle. A ve Walesu šlo především o jejich vnitřní pořadí. Druhé místo v šampionátu je pořád ve hře, protože Jari dnes udělal několik jezdeckých chyb. To je mi samozřejmě líto, na druhou stranu takový už je sport. Takže budeme bojovat naplno a snad to vyjde. Uvidíme, jak to půjde zítra. A jak viděla své šance na britské rally týmová jednička Sebastian Ožije? Je škoda, že Jari měl trochu smůlu, protože i když jsme soupeři, nesmírně si užívám, když proti sobě závodíme. Při tomhle počasí není těžké udělat chybu a to se přesně stalo jemu. Chris Meek dnes jel hodně dobře, takže nemá moc velkou ztrátu, což je pro mě motivace, abychom si drželi vysoké tempo. Za chvíli na tomto pracovišti uvidí ten koncert a neuvěřitelnou souhru lidské práce. Tak ten příjezd byl hodně ostrý. Na to, že tady stojí stovka lidí kolem a kolem, je vidět, že to je velký profík. Obou soutěžní speciál je obrovská alchymie. Musíte počítat s teplotou, s povrchem, s deštěm. A podobná pneumatika dokáže během závodu ztratit 3 kg své hmotnosti. Musí vydržet i podobný defekt. Civilní auto by se vám rozsypalo po 30 kilometrech. Jeden tým techniku pracuje tady, mají 43 minut. Auto je kupeční šňůrou spojeno s počítačem, který sídlí v dalším technickém zázemí. Tam inženýři stahují data z dnešních RZ a připravují auto na zítřek. Jenomže tam se točit nesmí. Tak by mě zajímalo, kdyby v normálním servise dokázali během 15 minut vyměnit převodovku. Kolik by to stálo? Kluci na rozborku zborku měli 43 minut, s úsměvem na tváři to zvládli za 30 a to udělali úplně kompletně celý auto. Ještě ho stačili přelíznout veškenkou, aby zítra na trati dobře vypadalo. V servisní zóně Volkswagenu vládne skvělá nálada. A je to tím, že zatím mají všechny tři auta na bedně. Ale ať nic nezakřikne. Do poslední rally bohužel promluvily světové události. Nerušila se, to ne. Ale napětí teroristických útoků a solidarita s Francií se projevila i tady. Zrušilo se okázalé vyhlašování vítězů. A mistr světa Ožije držel s druhou posádkou Citroenu francouzskou vlajku.
Výsledky letošního ročníku VRC. První tři místa Volkswagen. Ten se samozřejmě odváží i pohár konstruktérů. Stříbro ve značkách i díky výkonu v poslední rally získal Citroën.